WTF, co to sakra je? Tvůj soused, lol. Ah! Zdraví lidi, bude vás na pevnost! A normálně, koukejte, co jsem tady objevil normálně na plošině. Normálně jsem šel po survivalu a objevila se mi tady tahle věc úplně. A jsou tady tři speciální tlačítka, které někam vedou. A my na ní teďka půjdeme a prozkoumáme, kam tedy vedou. Já fakt nevím, tyjo, které tlačítko mám máčka nebo do kterého nemám mít. Asi bych neměl chodit do žádné místnosti, ale už se takhle objevilo, tak bych asi do nějaké mohl jít. Tak snad, tyjo, jakou místnost byste si vybrali vy? Teď tahle zelená je prej Baldyho, ta žlutá je souseda a ta bílá je Momo. Napište mi jednou do komentářů, kterou místnost byste brali první vy. A já jdu teda první tady do Baldyho místnosti a snad bude stát za to. Takže, oh, to je fakt Baldyho místnost, zase má je ve škole. Ty kokos, to se dělá. Sedat! Tyjo, ježišmarja, zdarec. Pane učiteli, ale... Tak, žáci. Já se rád nechci, já se rád nechci, hele, soused z Baldy. Ne, jak sousede, já nejsem žádný tvůj soused, já jsem to učil, dělej se nic, dělej tu. Hej, ne, pane učiteli Baldy, já fakt se teďka nebudu, hele, já se musím co nějak dostat, ty vole, jsem se tu vzal, ty pytle, tu asi na cesta než tlačítkama nevede, ty kokos. Říkal jsem se. Jo, dobře. Vlastně na tebe vytáhnul moji hůl. Ne, dobře, kde si mám sednout? No vidíš, tak si kde, prosím, kde si mám sednout, já si hned sednu, já poslechnu. To si sedněte, ať na vás. Okej, já si sednu, dobře, tak co probíráme dneska za hodinu? Tak, dneska se budeme učit o tom, jak vznikla tahle ta škola. Jak vznikla tahle ta škola? Jinak nás děje pavouk, může ho jít zabít, pane Baldy? No dobře. Dobře, tady je nějaký pavouk, tak já to tady nějak jako musím pozabít toho pavouk. On mi furt utíká ten pavouk, tyjo. Ale sakra, pospíšte to si. Do pytle, až potřebuji se dostat. Hej, ten pavouk lezl sem normálně, pane Baldy, jo? Sorry, tady mi normálně lezl pavouk. Pozor! Jo, úplně tu pavouk, hele. Čekaj, ty, které to tlačítko, já se chci dostat, prosím. Prosím, které to tlačítko, tady je tolik. Hej, ten pavouk, pane Baldy, furt... Můžeš se rychlit? Hej, promiň, ten pane učiteli, fakt mi ten pavouk utěkl, já musím rychle odzkoušet tady ty tlačítka, tam jsou někde ty pavouci, víte, zalezli. Ty kokos, které to je? Já fakt netuším. Já jsem snad zkusil všechny. Dobře, tak já už si sednu, já to pavku. S kým si to tam mluvíš? Já trpím samomluvou, pane učiteli, já to mám v papírech, to mám žákovské, vám to k němu můžu ukázat, jestli chcete. Tak mi to předlož. Okej, mám to tady na dřevěné cedulce, tak vám tady napíšu. Počkat. Dobré, ukaž mi to a narazmi na stůl, já se na to podívám. Máte tam napsané, tam to je napsané tam v tom. Cože? Ty chceš, abych s tebou skončil hned na místě? Ne, nechci, já jsem, to mi napsali rodiče. Počkej se, až tě chytí. Sakra. A bolí mě kolena, sakra, nemůžu. Sakra, rychle, jak je to tlačítko, a... prosím, já se chci odsud dostat. No tak, jak je to tlačítko. Kde jsi? Kde jsi zmizel? Já tu nejsem, pane učiteli, já tu vůbec nejsem. A přečetl jsi tu cedulku, tady máš ještě slownes, abys nebyl tak rychlý. Tak. Ne. Rychle, jak je to tlačítko, prosím, já se chci dostat. Musím najít správné tlačítko, tyjo. Které to je, do pytle. Saka, jsem tu sekl. Pytle, tabule. Teď to nikam nevede? Ne, nevede, tam to vypadá, že dovede někam do sklepa, tyjo. Tak tam asi ten učitel žije. Dobře. Ne, sorry, já se omlouvám, můžu se nějak odpracovat, můžu vytřít podlahu. Prosím, pane Baldy, nechyte mě. On někam zmizel. On se od někud zmizel. Tak to někde musí tady fungovat. Jo, dostal jsem se ven, super. Tyjo, přežil jsem Baldyho, uf. OK lidi, tohle by byla Baldyho škola normálně. Tam by fakt už nikdy nechodil. Pokud nemusíte do školy, fakt nechoďte, fakt, to je fakt blbost, to by fakt nedělal. Půjdeme odzkoušet tady tuhle druhou místnost, ve které fakt netuším, co nás všechno hrozně může čekat. Ano, vím, že tam je nějaká Hello Neighbor místnost, ale to je tak všechno, co vím, tak schválně, půjdeme se tam podívat. Ale fakt už teďka vím, že to není moc dobrý nápad, tak uvidíme, co nás tam bude čekat. Tak jdu tam. Jde to teda sem, to tady vypadá jak sousedův barák, tyjo. On tu má nějakou místnost se dveřma a už tu máme nějaké tlačítka. Chtěl by to najít hned tlačítko zpátky, nebo abychom věděli, ten tlačítkem se odsud dostat, ale podle mě tady nějaké to tlačítko ve stupní místnosti to nebude, takže to zjistíme teďka rovnou dopředu, jestli to fakt jako tady nemůže být. Jinak tady koukám, že tu je nějaký zapadlý sklep, tak tam se potom třeba podíváme a půjdeme se podívat třeba tady, co tu má. On tu má ložnici a takovou pěknou, tyjo. Teď soused si žije a dokonce tu mají televizi a zvonek, lol. Čím tady funguje ten zvonek? Kdo to tady zvoní? Počkej, co tu zvoníš? Dobrý den. Já fakt netuším, já jsem pevnost. Zalez si za dveře. Počkejte, pane. Nevím, kdo jste vy, nemluv, ale... Nemluv, nechci raději zvonit. Dobře, tak já jdu za dveře. Nejste vy ten Hello Neighbor soused?
Jsem to já, co chceš? No, já jsem pevnost, já jsem takový jeden youtuber a zrovna dělám prozkoumavačku místnosti. Mě jedno, kdo jsi. Já jsem taky youtuber sousedský, já jsem slavnější jak ty na internet. Dobře, dobře, dobře. Mě všichni se, no každý chce točit videa, každý americký youtuber, každý anglický, francouzský, český, německý, ruský, polský. Můžu ti říkat sousede? Ukrajinský, Romín, a pomoc, jsem to spadl. Haha, ty jsi plný vůl. Tak já jenom potřebuju mini sousede, já potřebuju jenom se odsud dostat, je nějaké, já jsem se dostal přes nějaké tlačítko, já potřebuji odsud. No tak si najdi své tlačítko. No tak, pane sousede, nebuďte na mě zlý, já potřebuji najít tlačítko, abych se odsud dostal, buďte na mě hodný. Já potřebuji jenom... Jestli jiné nevypadneš, tak s tebou na místě skoncuji. Tak já vám nějak pomůžu, já vám třeba tady vytřu podlahu, nebo tam nakrmím psa, křečka. Já nechci od tebe žádnou pomoc, ty úchyle. Nebo ti třeba rozbiju televizi. O, to má jídlo. Ty jo, já mám hlad zrovna. Jestli chceš, tak mi nemusíš rozbít televizi, ale já ti rozbiju držku teďka. Počkej, a proč mi chceš rozbít držku? Proč ne? Proč, musím nějaký důvod. No tak. Nesi zmizel. Ty jsi takový blbec. Já jsem věděl, že mám opravit. No, a ukradl jsem ti jídlo, sousede, máš tu co? Hele, to bys tady propadl v kuchyni. Ten stolek, lol, ty jsi nemůžeš ani opravit, lol, tady se ti propadla ta místnost, jo? Počkej se, a jak já tě trefím. A rozbil jsi obraz, sousede, takže... To jsem rozbil, Hele, sousede, podívej se tady tam dole, tam něco je, nakoukni si tam, ty jsi blbej. To je tak prostě počkej, vocast, teď s tebou skoncují. A ty musím... Teď s tebou skoncují. Hej, tady není žádný tlačítko. Hele, to je požádný alarm. Sousede, promiň, já jsem fakt nechtěl. Rychle, tyjo. Teda to bude... Však, jak já tebe najdu. Jak já tě dostanu. Dobře, já už jdu pryč, sousede, já už jdu pryč. Pane, jdi do sklepa. Jo. A zůstaň tam navždy. Tak, tam musí mít nějaké tlačítko tady ve sklepě, tyjo. Ale fakt to je strašná tma, kdyby to nějaké slovo. Ježišmarja, co tu chceš? Ne, já už jdu pryč. Sorry, já už jdu domů. Tyjo, tam potřeba nějaké světlo. Tady rozbiju tady trošku, na tu matmu. Musím tady vycraftit rychle světlo, protože tam nic nevidím a musím mačku správně tlačítko. Co to tu rozbíjíš? Nic, pane sousede, já už jdu do sklepa. Pane, do sklepa. Už jdu. Tak, musí to být nějaké tlačítko tady ve sklepě, protože já se tady fakt bojím. Sousede, hlavně, já ti tady opravím ten sklep, jo, můžu tady vytřít sklep, můžu prosit, tady máte pavouka. Zapamej, jdu si vzít jídlo, něco na jídlo, ať si tam ten debil zůstane. Jo, dobře. Tak rychle, on teď odhalí, že jsem ukradl jídlo, tyjo, to je v pytli. Musím rychle sousedu dostat, tyjo, než na mě vytáhne nůž, bude na mě naštvaný. A já už se blížím celkem ke konci, tady nějaké toho tlačítko určitě musí být. Sousede, říkáš, mě necháš, prosím, co to mi děláš, já musím tady jenom otestovat vaše tlačítka na zdi, jo, pane sousede. Testujte si to u někoho jiného, dělejte a vypadněte odsud. Dobře. Haha, sousede, ty jsi blbej. Ty jsi blbej. A on mi dal zase slow potion. Haha, ty jsi takový patlák. Hej, sousede, počkej, tvoje mamka ti něco vzkazuje, počkej, ti ten vzkaz musím předat, jo? Moment. Ale co mi vzkazuje moje maminka, co pak? Tvoje stará maminka ti vzkazuje tohle. A fakt, tohle ti vzkazuje tvoje maminka, jo? To si napadl, to by mi nikdy neřekla. Tady máš uhlí, sousede, tady ti... Počkej se, až tě dostanu, však já s tebou skončím. Jsi tak blbej, že mě dostaneš. A já vím jednu věc, a to, že se odsud dostanu, že asi posledníma tlačítkama, které se nejde tady, takže... sousede, ty jsi tak marnej. Co, jdeš si pro nůž, co? Počkej se, až já tě dostanu. Jo, počkám. A myslel jsem si to správně. Půjdeme ještě toho souseda našvít jednou schválně a zeptáme se, co chce. Sousede, jak se máš, ty uchyláku jeden, plesnivá stará. Co jsem ti rozbil. Já tě vykombím. Že jsem ti rozbil obrazy, protože jsi úplnej blbej. No a co? A máš blechy. Já jsem profesionální. Sousede, ty jsi tak blbej, ani nůž nemůžeš chupit do ruky. Rozbil ti televizi, tak, ani nic nemáš. Co mu tady ještě provedeme sousedovi? Přemýšlím. Tady ti rozbil. Hej, já si od tebe vezmu kitchen kabinet, jo? Dík, sousede. Nevezmeš si ode mě nic. Jo? Jinak jde, mixer rozbil ohal. Tak já si ještě vezmu talířek, máš tady na zemi. Musím odsud zmizet, nevím kudy. Lol, ty jsi fakt ale úplně marný, tyjo, sousede, jde pak sej, sousede. Mě strašně baví tady trapit toto sousede, ahoj, nazdar. Jo, ty jsi fakt blbý, hochu, ty jsi tak blbý. Pojď, no, chyť si mě, jestli dokážeš, no. Tam nejseš teďka, co? Haha, no, kde pak seš, sousede. Chyť si mě, jestli dokážeš, kde pak se ukryváš. To bys rád věděl, co? No jasné, že bych to rád věděl, no sousede, já tady běhám furt dokola, nikdo tě nevidí, mě by zajímal, kde seš. Já se tady trochu bojím. To bys rád věděl, co, kde je soused? Kde pak tě máme? Počkej, tu někde, kde seš?
Ty někde... To bys rád věděl, co? A, ty jsi jak malý, ty jsi tak malý, co jsi dělal, co se jde? To totiž super schopnost, se může zmenšit. A ta by se, to by si musel zmenšit, hej, tvoje péro. Ale počkej, vlastně ty máš malé péro i tak, takže... Haha, ty jsi tak blbej a marnej, tak v tom případě musím rychle utéct radši. Dobré, mě všechny to soused nebaví, on je nějaký malej, tak radši utečem pryč. Jdeme pryč od toho souseda, tak. Uf. Přemýšlím nad tím, jestli mám zkusit třetí a poslední dveře nebo ne, ale přemýšlím fakt nad tím, jestli to je dobrý nápad nebo ne. No a mi nezbývá nic jiného, než zkusit poslední tlačítko, protože jsem strašně zvědavý. Mě ta zvědavost prostě nenechá jenom v tom, takže já jdu zkusit poslední tlačítko. To jde to sem, to nějaký výtah. A sakra, parkour, no, ten je sice oblíbený, ale, no pytle, ne, ty mi moc nejdeš, že tu mám tu enderperlu, já se musím dohealovat teďka, protože jsem vlastně tady nechtěně spadl do té lávy, tyjo, to se mi moc nepodařilo, a jo, rychle oheň pryč, naštěstí jsem do té lávy nespadl úplně celý, ten tak trochu jsem se namočil, prosím, ať už ta lava je pryč, tak, já to trošku očurám, tak, a teďka jsem nějaké jeskyni, ty kokos, lol. Ne, prosím, nech mě být, nech mě žít, mamo, prosím, nech mě žít. Co ty tu chceš, já mám hlad. Ne, ty máš hlad, dobře, já mám jídlo, já ti dám jídlo, prosím, nezapij mě. Nechci jídlo. Dobře, prosím, dělám to pro tebe cokoliv, mám jídlo. Dej mi ho. A co chceš? Celé. Cheeseburgery, hranolky. Tady máš jídlo. Stačí. Okay. V klíčku se najez. Já jsem se zabloudil, jo. Promiň, já jsem nechtěl do tvé skvělé. To je dobré. Počkat, tady jsou nějaké jakoby naznačené vchody? Mm-hmm. Jo, jasné. Tak já jenom jakože jsem tady nechtěl obtěžovat, jo, sorry mamo. Ha, ty jsi úplně blbá, ty. Co to děláš? Ty, já ti dám, jak tě chytím, však počkej se. Já jsem venku, mama neměla žádnou šanci, tak to bylo rychle jak svině, lol. Dobré, když někdy najdete prostě nějakou místnost, kde jsou tlačítka a rozhodně choďte do ní, je to špatný nápad, ale. Napište mi rozhodně do komentářů, která místnost se vám líbila nejvíce a... Čau, Benus. Čau, Dalo, jak se máš, ty, jo, tebe jsem dlouho neviděl. Super, hele. Ty jo, koukám, že jsi tady prožil teda jakože zajímavé věci, že? No, to rozhodně Dalo. A co diváci možná ví, nevím. Dalo to bylo dneska s náma celou dobu, protože hrál všechny to tři postavy a myslím si, že rozhodně zahrál luxusně, že Dalo? No jasně, nezapomeňte zanechat like na tomto videjku, strašně nás to potěší, že opevnoste. Jo, přesně tak, dejte lajky a dotáhněte video až do trendu, prostě mrzkejte tam lajku, jak nevíc to dej komentář, nám tam určitě napište a my se tady s vámi s Dalem spojíme. A zatím, ahoj! Čau čau! A pokud chcete víc podobných videí, rozhodně nám to nezapomeňte napsat do komentářů. A zatím, čus! Čau. Ať ti Dalo, čau! Měj se Dalo, čus! Čau, pevnoste, čus! Every brother, let's call it in the crossfire. Let's call it in the crossfire.